Wow, chceš růžovku oblihu? To je snadný. Naše rodina ji udělají během několika sekund, slibuju. Briane, měl bys dělat koblihu, nejíst Nutellu. Dobrá, rychle začněte. Když začneme lákej, to se plakat. Co to máme pro kej dělat? Koblihu? To je snadný jako facka. Teď ji udělám se domácí Oreo koblihy. Sušenky musím důkladně rozrtit na prach. A to je pomůže zbíječka. Teču granuláru na topky. Tahle věc se těžko ovládá. Mám to. Hej, kdo to je? Promiňte, sestřičku staviteli. Je to vaše? Krásky, ahoj. Tečnu si po domisky a taky do ní naleju Nutellu. A teď potřebuju další skvělý nástroj. Můj prst. Všechno smíchám. Skvělý. To je taková dobrota. Babičko, chceš to ochutnat? Hej, co děláš? Že jsem se nalízl. No dobrá, musíš nalít do pece na koblihy. Myslím, že to bude moc dobrý. No, trochu jsem to tu umazal, ale to nic není. Hezky to očistí, honem, honem. A já se s tím pustím do svých koblížek. Koblihu, ať už jsem je rozeřál, tak tam dám těsto. Šéfko, co máš ty? Mně se povedly nádherné lahodné koblihy. Jen se podívejte, jak jsou lahodné a čerstvé. Ale to není všechno. Srchu je musím ozdobit zlatý marshmallows. S nimi budou chutnat prostě báječně. A takhle vypadají ještě lákavěji. Ale to není všechno. Ještě mé sandviče musím posypat zlatem. Jak se vám to líbí? A co máte vy? Moje koblihy už jsou taky hotové. Hned vám je ukážu. A ani k ní nemusím nic přidávat. Stačí moučkový cukr a je to. Co je to tu cítit? Brajne, hoří ti tam něco? Jasně, moje koblihy se spálily. Jsou tak černé, protože jsou spálené nebo protože jsou vyrobeny z Oreo? No fajn. Dám tím trochu rozpušených marshmallows a bude to OK. Všechno ještě polojohrovým syrupem, aby to nebylo cítit spáleným. A teďka ještě všechno posypu mými oblíbenými čokoládovými kuličkami Maltesers. Kate po nich úplně šílí. A je to. Dobrou chuť, Kate. Které se mám vybrat? Jasně, chci tyhle. Ochutnám. Co to mám v puse? Fuj, to je hodně zlata. Tohle mi nechutná. Co tu máme dál? Wow, tyhle koble jsou tak roztomilé. Moc se mi líbí. A co máme tady? Wow, tyhle danty vypadají fakt lahodně. Až jsou ty mé oblíbené sladkosti. To je rozhodně vynikající. Úžasný. A jak to chutná? Mňam. Dám vítězství svému bráchovi. Jo, vyhrál jsem. Udělal jsem ty nejlepší koblihy. Juchu. A teď chci wafle. Moje vnučka chce vynikající wafle. To udělám levou zadní. Začneme s těstem. Musím přidat mouku a vejce. Teď kousek másla. Dám do misky. Kousek letěl mimo. Díky, šéfko. A teď trochu cukru. A taky mlíčka. To je lahodné mlíčko. A teď všechno promícháme. Babi, ty s tím cákáš, nech toho. A já potřebuji Skittles. Udělám úžasné wafle se Skittles. Bude to moc dobrý. Zajímavý nápad. A co mám dělat já? Vůbec nevím, jak se dělají wafle. Napadlo mě něco skvělýho. Tak, kde pak to mám? Měl jsem tu skvělý nudle. Tady jsou. Nejlepší nudle na světě. Stačí jít do wafloče a je hotovo. Přidám tím trochu kečupu. Myslím, že tenhle obyčejný kejt rozesměje. Mám hotovo. A moje wafličky jsou taky hotové. Vyložím je do věžičky. Naliju na ně jahodový syrup. To vypadá fakt lahodně. A já potřebuji jahodový syrup. Trochu nou do sklenice vetoru srdíčka. A tady je moje hotová flička, vyrobená ze Skittles. Dám ji tam a mám hotovo. Kej, dobrou chuť. Wow, je to tolik lahodných waflí. A tohle vypadá fakt báječně. Musím to rychle ochutnat. To je dobrutka. A co pak je tady?
můj oblíbený jahodový syrup, hustý. A co pak je to tady za mňamku? Tyhle wafle už je dělá babička. Není to poprvé, co jím. Jsou moc dobrý. Snědla jsem jich nějak moc. Ale ještě mi zbalo od mého bráchy. Tak ji musím ochutnat. Ani není sladká. To jsou nudle. Hustý. A s kečupem, to je moc dobrý. Já jsem se nějak přejedla. Je mi nějak špatně. Ale šéfka vítězí. Viděl jsem, že vyhraju. Moje wafle jsou nejlepší. Teď chci želé z koly. Těším se na vaše skvělé mňamky. Jo, to je fakt hodně jednoduchý. Teď udělám něco úžasného. Chce to prázdná vláha pod Coca-Coli. To bylo těžký, ale zvládla jsem to. Ups, promiňte. Teď musím do láhve nalít kukusičný syrup. Potřebuji ho strašně moc. Skvělý. Teď tam hodím pár bonbonů Nerds. Rozumíš, babi? Hustý, co? A teď? Něco se pokazilo. Hej, odlep se. Všechno je v pohodě, neboj. Jen jsem se trochu bouchnul, ale žel jsem dokázal namíchat. A teď musím všechno zmrazit. Nebojíme se. Zmrazím do tvrdá, aby bylo želé perfektní. Babi, líbí se ti to? Nelíbí? Všechny vaše sladkosti jsou škodlivé. Je lepší to dělat ne z koly, ale z medíčku. Bude to mnohem zdravější. Šéfko, co budeš dělat ty? Něco geniálního už mi napadlo. Tenhle recept se naše malá určitě zamiluje. Dopadne stačí nalít kolu a dát tam spoustu kolových umítků. A teď míchám. A moje želé už je hotové. To studí. Jim musulká zima. Moje ruce jsou zmrzlé. A já jsem potřebuji misku s ledem. Se musím najít trochu kapalného dusíku. To určitě zesílí účinky ledu a budu moci své želé zmrazit mnohem rychleji. Skvělý. Teď přeju obsah pána do láhve. A celé to může do misky s ledem. Koukejte se, co umí chemie. Láhev okamžitě zamrzla. Babičku, nešahy na to. Chceš, aby se tebe stal rampou? A teď se může podávat. Už je to vypadá ještě líp, než jsem se představovala. Teď ochutnám tohle želé láhvy medvídka. Vypadá fakt cool. Páni, to je med. Nic moc. A co je tady? To tak studí. Je mi zima. Tak, musím něco vymyslet. To už je lepší. A jak to mám tu mňamku dostat? Vylez. Povedlo se. Je to dobrý. A co dělal brácha? To vypadá cool. To je skvělý. Tohle žele mi moc chutná. Brácha, vyhráváš. Hurá, věděl jsem, že jsem nejlepší, jo! Teď jsem se rozhodla, že chci míchaná vajíčka. Udělej to něco fakt dobrého. Šéfko, to bys to měla zvládnout. Probičku, to nemůže být jednodušší. A Brian něco vymyslí. Začněte! Jasně. Nejprve musím do panu najít trochu oleje. Lej se! Promiňte. Babi, to bolí. Dobrá, teď rozbiju pár vajec. Promiň, babi, nechala jsem se tím trochu unést. Páni, tohle vypadá docela pěkně. Musím rychle uvařit něco, co se dá jíst. A to bychom mohli jít do nemocnice po těch vejcích od Briana. Koukni, jak se to dělá. Brian, co to vyvádíš, prosím tě? Všechno se hořelo. Já to hnedka napravím. Udělám vajíčka z tekutých marshmallows. A broskve. Vypadá jako tvoje? Dá se, že jo? Jak mi to jde? Skvěle. Musím přijet trochu čerstvé zeleninky a bylinek. Vaše míchaná vajíčka vypadají až moc primitivně. Teď vám ukážu, jak vlastně restaurační míchaná vejce. Nebudou v klasickém tvaru, ale ve tvaru. Hej, kde mám tu formu? Brajne, to je můj drak. Skvělý. Tak vyluju černou hmotu a smažím. Teď uděláme očička a oheň. Tenhle drak je tak roztomilý, že to Kate rozhodně ocení. A ještě tomu dračku udělám krásné místečko. To koukáte, co? Nic neříkejte. Vím, že se to udělá dokonale. Pojďme zjistit, co si Kate vybere. Ty je to tolik lahodných jídel. Chci zkusit tohoto malého dráčka. Je tak výborný. Mňam. A co máme tady? Rajčata. Ty miluju. Báječný.
A co vajíčko? No, jednoduchý. A co je tady? Páni, to je broskev. Mňam, to byl skvělý nápad. A tohle je co? Aha. Jogurt, skvělý. Moc mi chutná tohle sladká míchaná vajíčka. Dám mi těsný brákovi. Zase jsem vyhrál. Mám štěstí, juchu. Tak se podíváme, co mám. Páni, lahoda čokoláda. Ale je dosteklá. Co s ní mám dělat? Směj se brzy, Phoebe. Napadlo mě něco skvělýho. Nedávno jsem na TikToku viděla skvělý lifehack o tom, jak dělat skvělé čokoládové kresby. Hned to zkusím. Ta čokoláda je tak dobrá. Musím rychle nakreslit srdíčko. Páni, to je mňamka. To je dobrota. Nacení svoji poklici. Rozhodně. Mám zmraženou čokoládu. A to je ještě lepší. Hned odělám všechny led a ochutnám jí. Úžasně voní. A to tak bolí. No tak, zlom se pěte má čokoládo. Jen, toho čokoláda asi nechce, abych jí jedla. Nechce se vůbec zlomit. Fajn, zkusím ji lízat. Je moc dobrá. Jsi divná, Phoebe. Radši se podívejme, jak nakreslím další skvělou čokoládovou kresbu. Tyjo, to se mi povedlo. To je roste milá kočička. Jeden krásná a taky moc dobrá. Báječný. A ty si dal olizuj svoji čokoládu. Nad ledem na jedna, dva, tři. Páni, to jsou čínské nudle. Mám mražené. Proč mám takovou smůlu? No, vypadá to vůbec lákavě. A já mám výborné horké nudle. Hned je ochutnám. Miluji čínské nudle. Jsou tak dobrý. Já úplně zapomněla, že jsou taky ostré. Aha, to pálí. Phoebe, pomoz mi. Udělej něco, prosím. Jasně, díky tomu horkému dechu můžu rozpustit své nudle. Hustý. To je ono, paráda. Jsou výborné. Díky, Jane. Moc jsem si mě pomohla. Aha, promiňte. Bylo to moc dobrý. Kdo se podívá jako první? Koukej se tam. Jsem první, kdo to vírá. Mám pizzu, skvělý. To je taky žava. Vypadá takhle hodně a báječně voní. Musím ji rychle ochutnat. Wow, ten sýr se tak hezky táhne. Jane měl by si taky ochutnat, ale ne mojí. Koukni se na svojí. Fajn, teď se podívám, co mám. Wow, mám taky pizzu. Ale je zmražená. To je škoda. I ten sýr jako kámen. Nemůžu se ani kousnout. Ach jo. Phoebe, já tak chci lohnout pizzu. A mám jenom kus ledu. Já vím, co dělat. Hned ti pomůžu, kamarádko. Daj si pizzu do pusy a já ti pevně silču čelist. Hurá, povedlo se. No jak? Phoebe, díky za pomoc. Bylo to opravdu vynikající. Oh, Jane, chybí ti zub? Co? To se není pravda. Ale ne. Moje dokonalé rovné bílé krásné zoubky. To je hrůza. Už nebudu jíst tu hroznou pizzu. Neboj, můžu si dát tu mojí. Ježe teplá a tak dobrá. Co mám pod pokličkou? Co je? Zahrám se s prstama? Dobrá, zkusíme to. Nechápeš, že jsme zbytečné hrát? Určitě vyhraju, jako vždycky. Vidíš? Tak, co jsem dostala? Co to vůbec je? Vůbec tomu nerozumím. Vypadá to divně. Nevím. A co máš ty? Páni, to je Chupa Chups. To znamená, že mám rozpuštěné lízátko. Hurá, mám takové štěstí. Chupa Chups se prát takhle hodně. Je vynikající. Aha, zasekla jsem se. Teď mě bolí jazyk. Nechci zůstat bez jazyka. Něco mi napadlo. Musím se s Jane udělat srandu, dokud se mě nekouká. Nasadím si falešný jazyk a budu přestírat, že je opravdu přelepený. Bude zajímavé sledovat její reakci. To je vše, jdu na to. Jane, pomoc! Můj jazyk se přelepl k lízátku. Já tě hnedka pomůžu. Tahám, tahám. Fu, povedlo se. Už to nedělej. Co, měl jsi falešný jazyk? To není vůbec vtipný. Fajn, zkusím se, lízátko. I když já už vím, co s ním udělám. Když trochu to rozpuštěné lízátka nebudu do brčka a fouknu, budou z toho kul bublinky. Páni, to je skvělý. Co chceš, nic ti nedám. Tohle všechno jen pro mě. Pojďme si dát kámenušky papír. Kdo vyhraje, podívá se jako první. Jo, vyhrála jsem.
kam natahuješ ruce? Já jsem první. Wow, mám nagetky. A jsou teplé. Teplé, lahodné nagetky. Jo, paráda. Aha, jsou moc horké, au. Hned ochutnám, jaké jsou. To je dobrota. Mňam. Jen ani se nedívej na moje nagety. Podívej se, co máš ty. Já už chápu, že budu mít zmražené nagety. A co s ním mám dělat? Oh, jsou tak tvrdé a studené. Au, to bolí je kousat. Tak to nepůjde. Musím se nějak uhřát. A co by mohlo pomoci? A Phoebe, dej mi tvoji želičku. Mohla by se mi hodit. Dám tam nagetu a teďka čekám. Doufám, že se udělá rychle. Aha, já nespím. Phoebe, také se ti zdá o klucí? Má nagetka je hotová. Paráda, musím ji ochutnat. Jen se poděk vypadalo hodně. Báječný. Můžu začít první? Hurá, díky. Mám wafle. Ale jsou zamrzlé. Jde z nich tak hnusný chlad. Tohle kusku masa se můžu zbavit. Teď tě ochutnám. A co když budou dobrý? Nesměj se a podívej se na ty svoje. Wow, mám vynikající teplé wafle. Super. Musím je rychle ochutnat. Aha, jsou tak horké. Úplně jsem zapomněla, že horké jídlo není vždycky lé. Musíme nějak schladit. Oh, díky, Jane, pomohla jsi mi. Teď je můžu ochutnat. Použiju na to vidličku a nůž. Kousek si ufiknu, trochu to pofoukám. Jane, co to děláš? Měla bys být opatrnější. Snažím se rozlamat tu wafli, nevidíš? Je hrozně tvrdá. Nechci se od ní vylámat zuby. Oh ne, jestli jen tak tvrdá a zmrzlá. Radši se bude dívat, jaký jsou vynikající wafle. Oh, napadlo mě něco skvělýho. Jane, klidně se s tebou rozdělím. Pojďme jíst vynikající wafle spolu. No tak, čekají na tebe. Hurá, do toho. Mňam, co ty spíš? Co? Už je 8 hodin ráno a nespí? Teď ji zbudím. Jane, stávej. Mami, proč tak ječíš? Je mi to jasný. Nechci stávat sama? Teď tě donutím silou. Mám nápad. Hned se zpátky, zlato. Když se nechceš jít mít, tak vodní procedury jdou k tobě. Studená voda ještě nikomu nikdy neoblížila. Mami, co to děláš? Probouzím se oblíbenou oslavenkyni v den jejich narozenin. Všechny nejlepší k narozeninám, draušku. Honem rozbal dárek, chci vidět tvou radost. Co mi to maminka dala? Co? Kniha, jak se naučit usmívat? No díky, mami. A tohle se mi líbí víc, cupcake. Teď si budu něco přát a svouknu svíčku. Skvělý, díky, mami. Jes, malička, co ráno jsem ho pekla? Slečno Phoebe, zbuďte se. Venku je tak krásný den. Tak tvrdě spí. Slečno Phoebe, dobré ráno. Otevřete se úžasné oči tomuto úžasnému světu. Dobré ráno, Kim. Páni, už jsi jenom připravila pro dokonalé ráno? Moje oblíbené zlaté pači. Teď si dám na oči, aby jsme zle známky na dostatku spánku. To si pamatuješ? Jistě, že si vzpomínám. Dneska jsou vaše narozeniny. Všechny nejlepší k narozeninám, slečno Phoebe. Tohle je váš narozeninový dort. Rychle si něco přejte. Hurá! Ochutnejte ten dort. Pekla jsem ho celou noc. To je hnus. Možná bude ještě něco jiného. Kde jsou moje dárky? Tahle zlatá taška je rozhodně pro mě. Podrž mi pači. Thank you very much. Co je tam? Vy víte, co chci? Nový iPhone, super. Teď si ho rozbalím a vyzkouším hnedka foťák. Honem si postnout skvělé fotky naše sociální sítě. Úsměv. A co takhle? A se všemi dárky? Jsem nějaká unavená, už je to nebaví. Kim, můžeš odejít? Ceruško, no tak kde pak jsi? Co tam dělá tak dlouho? Musím jít do práce, ty do školy. A tady je naše vodní víla. Mohla bys být rychlejší. To jo, máma má pravdu. Ty tomu dáváš segra. A ty kam jdeš? Napíšu šéfovi, že budu mít zpoždění. Tak, musím si vybrat, co se dneska obleknu do školy. To mám ale široký výběr. Jeden celý outfit. Ale to je moc krásný. Půjdu se obléknout. Skvělý. Dnes mě určitě všichni zavalí komplimenty. Hej, ty džiny jsou zamazané. Tak ho nemůžu jít do školy. Všichni se mi budou smát. A tohle byly jediné nejlepší džiny, co mám. A napodobně něco skvělýho. Teď se sami podělím jedním životním lifehackem, který jsem našla na TikToku. Potřebuji výstřižky z časopisu, lepidlo a štětec.
Lepidlo nesu na štětec a hezky se oblepím džíny. A teď je musím podsákat bělidlem. Skvělý. A teď si koukejte, jak kozlám ukážu. A teď se staré špinavé džíny proměnily v cool modní džíny. Teď už můžu jít do školy. Tak, tak, co by se dneska měla královna obléct? Škoda, že se mnou zrcadlo nemluví. Ono by mi poradilo, co si mám dneska vybrat. Mám strašně málo bot a šatů. Musím se zaletit do Milána, abych se obnovila šatník. Všechno je tak zastaralé. Musím něco vymyslet. I když, proč bych měla, když mám sluhu? Kim, pojď sem, prosím. Ano, slečna Phoebe, co se stalo? A jde o poplach s názvem Nemám nic na sebe. Rozumím, hned to bude. Rychle odlátáme do Francie, abychom koupili mé slečně Phoebe ty nejmodernější šaty dnešního dne. Už jsem tady, tady máte. Oh, děkuju, Kim. Tohle je to pravé, ale příští musíš být o něco rychlejší. Jsi volná. A teď se může obléknout? Skvělé. Kabelka je to nejdůležitější. Jsem zase perfektní a můžu jít do školy. A zase má oblíbená škola. Dneska jsem ani nedorazila pozdě. Hello. Ahoj všichni. Zdalo se mi to, nebo sami tohle šprt promluvil? Čí je to kůl růžové auto? Nějaká nová holka? Halo, halo, dorazili jsme do školy. Musíme se čím Phoebe položit růžový koberec až ke vchodu školy, aby si neušpinila drahé boty. Skvělé, můžeme jít. Oh, no konečně. Ahoj všichni, já jsem Phoebe. Jsem vaše nová spoloužečka. Doufám, že se to nejde nikdo, kdo má tolik peněz jako já. Wow, vypadá tak skvěle. Okolo školy všechno čisté, slečna Phoebe je v budově. Lidi, pojďme na hodinu. Jo, a z toho slečna Phoebe se chce seznámit. Jo, musím jít na hodinu. Pojď, ti pomůžu. Díky, kámo. Zadejte prosím kód mé skřínky, je moc těžký na zapamatování. Tady je všechno tak krásné. A co dnes potřebuju? Kde je? A tady je. Jo, můj malý školní batoušek. Musím se do něj dát tenhle sešit. Super. To je tak těžký. Nic nevidím. Oh, narazila jsem do zdi. Oh, to není zeď. Kdo to je? Ahoj, prostěčko. To je skvělý. Phoebe mě pozdravila. Musím rychle pozbírat všechny učebnice a dát je do skřínky. Je skvělé mít někoho, kdo se to bude vždycky nosit učebnice. Oh, moje stará sušenka, ahoj. Mama mi jí dala v minulém roce. Jí mi po troškách. Báječný. Moje skřínka vypadá tak nudně. Musím rychle něco vymyslet. Ale co? Jasně. Ještě po rekonstrukci zbyl kousek tapety a pár mých oblíbených věciček. Teď jim nepřilepím na dveře, aby to vypadalo cool. To je tak roztomilé. Miluju to. Je to vše, co tak zbožňuji. Nádhera. Wow! Ojoj, musím jít na hodinu. Nebo učitel zavolá mámě. Rychle, běžím. Žáci, seznamte se na tabuli s zadáním testu z matematiky. Thanks. Tak, tady máte papíry. Thank you. Teď všechno vyslyšíme. Je super, že jsem se na test nachystala doma. Stačí napsat číslo. Má se mi tuška. Ach jo, a jinou nemám. Možná něco batohu? Ne, no aspoň jsem našla bombóny. Dostala jsem skvělý nápad. Můžu dát všechny bombóny do vodovek, předat tam trochu barvy a budu mít lahodné barvičky. Pak ten test klidu napíšu. Hustý! Učila jsem se, takže je to velmi jednoduché. Perfektní. Mám bude mít radost na další jedničky. A s tím testem není všechno tak růžové. Matematiku jsem se vůbec neučila. A na co mi bude? Bude snaží požádat tu šprtku, aby to udělala za mě? Hej, uděláš mi můj test? Ne. A za peníze? Za peníze? Taky ne. No dobrá. A za tolik peněz? Oh my god. Jo, za tolik si můžu koupit 10 vědeckých časopisů. Souhlasím. Můžeš si vzít můj test? Tak, jak vám jde práce? Bača si prošel, dejte mi testy. Dokonce jsem zbyl čas na čtení. Jsem zvědavá, jaký bude mi výsledek. A očitou už jedno zkontroloval. Tak co tam je? Hurá, jsem skvělá jednička s vědičkou. A co budu mít já? Co, mám všechno špatně? 4 minus? Hej, šprtko, měl jsem udělat místo mě. Haha, oklamala jsem tě.
Wow. Hurá, už zvoní. Konečně si můžu dát svačinku. Kim, dej prosím učebnice pryč z mého stolu. Díky. A teď budu obědvat. Budu obědvat jako doma. Sorry, ba, to je nechutný. Tak, rychle vyňte moje jídlo. Chci něco dobrýho. Vyhoďte tu hrůzu. Doufám, že dneska nezůstanu o hladu. Chce to tentokrát? Pec mám ráda. A co máš teď, šprtko? A mě zvolala obět moje maminka. Vždycky by mě nechala milá psaníčka, aby vždycky věděla, že mě miluje. Moje oblíbené kočičí sendviče. Báječný. Kočičí sendviče a malé poznámky. A moji rodiče neustále pracují. Jane, dostala jsem skvělý nápad. Vyměníme si ty obědy? Skvělý. To je moc dobrá pizza. Tady rozhodně chyba pro žádná party. Jane, nestuj stranou. Pojď se bavit s námi. Nikdy se nebyl na lepší party, než je tahle. Hej, moje nášady jsou zničené. Kdo mě strčil? Proč se smějete? Prostě jsem se polila koktejlem. Máme, to je hrozná osuda, já odcházím. No a je to. Teď se mnou nikdo bude chtít kamarádit, ani za peníze. Jsem ostuda. Phoebe, jsi v pohodě? Chápu, že nemáš nejlepší náladu. Mám nápad. Phoebe, a zruši půjčí můj svetr? Upletla mi ho babička. Tady máš. Teď nemáš babičin svetr, ale skvělé dědečné šaty. Pojďme se bavit dál. Jsem zpět v mém oblečení, abych se vyřádila. Jak se líbí moje nové šaty? Jsou opravdu nádherné. Díky, kamarádko. Pojďte všichni tančit.